na čem sedím, to je Anycycle. Koupil jsem to v tomto roce, 2011, někdy na jaře, v Americe, kde to vyrábí nějaká skupina studentů. Je to vlastně jednokolka, která má gyroskop. Sedím na baterii a jednom kole. Dopředu, vzadu to jezdí samo, do stran se to musíte naučit ovládat vy. Naučit se na Anycycle jezdit trvá prý podle návodu půl hodiny, ale pro mě to teda bylo několik dnů, protože půl hodiny to tak si jako osvojíte nějaký základní zkušenosti, pocity, ale o ježdění to ještě zdaleka není. To ježdění, ten pocit jistoty se dostavuje možná po měsíci, když tak jezdíte jednou za týden hodinku. No a ani já, a už ten vehikl ovládám docela dlouho, nejsem žádný velký přeborník. I když už dokážu jet s kamerou v ruce a rovnováhu držím jednou rukou, možná bych si tu ruku dal i do kapsy. Už jsem teda zažil, že mi zazvonil i mobil a za jízdy jsem telefonoval. Ale co je nádherné, slyšíte? To je to ticho. Anycycle vás veze v úplném tichu. Tak si to užijte se mnou. Zastavíme opatrně, rozhledneme se a jedeme dál. Tak, přepnu kameru v pohledu dopředu.